Když je smutno, malíři, pozve si modelky, maluje jim profily, anfasy i celky. Děvčata jsou veselá s překrásnými těly, malíři však pod štětcem pláčou akvarely. Když je smutno, sochaři, tak si vezme dláto, formu z dřeva udělá, kde pak nezvorá to. Pak si z kovu odlije nějakou pěknou sošku, jenomže je studená, tepla ani trošku. Je smutný keramik, to je jiná píseň. Ten si v peci zatopí a už netrápí se. Nejdřív spálí dopisy od svý první lásky, potom skripta z umprumu, jsou jich čtyři svazky. Potom přijdou na řadu dva oddací listy, pak monografie polského symbolisty. Z komína valí se kysličník uhličitý, když hoří akryly, lepty a linority. Mezi tím, co pálí veškeré svoje šaty, opravuji, jde o kysličník uhelnatý. V peci oheň plápolá, umělec usíná. Když je smutný keramik, je to vždycky hlína.